Zdravím tady Trout, vítám vás u třetího dílu našeho Wargame Roguelike dobrodružství, kde aktuálně hrajeme za nemrtvé staré dobré Dead Nations. Minule jsme teda dostali přes držku u finálního bose, ale u druhého pokusu nevím, jak se stalo. My máme víc dělostřelectva než vlastních nemrtvých jednotek. Naše armáda je hodně mobilní plus hodně statická. Taková zajímavá kombinace. Každopádně nás čeká ještě jeden souboj. A já půjdu sem, protože pak můžu jít po obchodě buď na souboj, anebo na event. Vzhledem k tomu, že jsme dneska měli ale eventy jenom ohledně nakupování. Tohle pro nás úplně není dobrá mapa. Ty velké oddíly jsou takové jako hodně statické. Teď je otázka, jestli třeba vlci v velkém oddílu mají smysl. To ještě budeme muset všecko jako vyzkoumat. Tyjo, co to tady? Miners. Miners a Imperial Archers. Dobre, tak počkáme, až se to pohne. Takže můžeme dát miners v podstatě. Prásk. Chciplí, nechciplí. Tak. Mám ti asi nevylezou, tak to zkusíme rozseknout. Tak, dobré, no my chceme. Počkej, to bylo C, jo. Tak, tady máme jeden charge. Hele, ti jdou do boku, nice. Tak moment. Tak, ti to nečargenou. Dáme si Rise Dead, protože proč ne? Ne, ty tady nemůžeš žít takhle, protože... Pak oni by tě chargeli. Hele, dáme si... To nemá smysl. Víte co, tak my to chargeneme z boku. My to chargeneme z boku a tady tím pádem se pokusíme... Tady nemůžem. Musíme být mimo dosah... A počkej, tak zpět. Tak. OK, takže my to pořešíme tady tyhle. Teď je můžeme chargenout, 4 mrtví. Tak tohle je kotel. To je hodně dobré. Takže dáme done.
Tak, charge. Chargenem tebe. Chargenem tebe. A toť vsio. Tak. Tak. Já jdu prkna, to jsou ty blasting charge. Jsem věděl, že to má, ale jsem nevěděl, jak to přesně funguje. Takže to funguje v podstatě jako střelba. Jo, my jsme dobrý. Tady se nehybem. Jsem měl nejdřív tady jet s váma, že? Prás. Uhní hlavně. Jo, no tak tady nic, bohužel. Dobrý, když tak chargem totiž je. Activate, nemáme proč, done. Tak, a teď tady máme 12 útoků, 2, 4, 6, 8, 10. A tak počkej, tak druhá řada neútočí u těch vlků. Tak to jenom u pěchoty, ok, ok, ok. Roll! 2, oh, 7, to musí stačit. Oni by teoreticky mohli zdrhat, že? 5, 6, oh, 2 šestky! Nice! Morálka, hej, on potřebuje hodit 5 daníč a on tu 5 hodí. To je zmetek normálně. Tak, tady máme šefka. Výborně. Tady máme ještě helikoptéru. Výborně. Dva zpátky, kdybychom jeden nesavili, což nesavnem. Tak oni stejně zdrhnou. Krasa, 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 krasa. My se dokážeme vylečit, takže v klidu. Tak. Tady charge. Confirm. Confirm. Ti chargeři, ale ti jsou úplně v háji. Ti jako neudělají vůbec nic. Tak. Vylečíme se, protože proč ne? Tak, kdyby bylo třeba, tak chargenem. Kanony už nemůžeme používat. Jako ono to má svoji výhodu. Že máte tolik kanonů. Ježišmarja, to je hrozné, já potřebuji ty skilly. Já potřebuju ty skilly, dva hlci minus. Ale my tady máme dalších 5. No, úplně. Parada. Tak, hit, tady bude šefko. Ti miners nejsou špatní, no. Ignorujou penalty z heavy armoru, protože už mají jakoby penalty, ok. Dobře, zvládnete to? Joj. Zdrhneš? Ne, on to zase hodil. To pastici je jejich morálka. A vítězství je naše, to bychom rozsekali, tady to vychcípalo. Tak, teď potřebujeme dolečit, co potřebujeme dolečit. Tak, výborně, takže tady můžeme vzít prachy, tady můžeme vzít prachy, tady máme level up. Ranged attack, iron wound. Wound nepotřebuješ, dáš si ranged attack. A vezmeme prachy. Tak, no, wound, reroll jednoho ranged útoku, to 100%, tady tohle z toho může být. Vezmeme prachy. Level up, unit size 3 do vlku, jo, dáme 3 do vlku. Takže už máme zase 8 a já to dokážu dolečit. Pěkně. A teď tady máme level up a můžeme mít skill. Jo, skill. Tak, skill a dolečíme vlky. Já teďko, dobré, takže jdeme nakupovat a pak půjdeme přes boj, protože to nám umožní dolevlovat ještě jednotky. Tak, můžeme další katapult, ale já nechci další katapult a na jednotky nemám prachy. OK, to nevadí.
To nevadí, máme web, se nebude moc hýbat, defense, wound. Můžeme woundy restorovat, ale to není, já nemám ty, no, to je na prd. Tady můžeme dát movement, defense, ten 4 movement možná nahodím, protože to jako, to se může hodit. Skeleton spear, banner of mist, disciple test, plus 1 movement, jo. Ok, hele, hodíme si plus 1 movement, protože to se nám hodí, disciple to nechci. Dwarf pistol, ok. A great weapon, jasně, proč ne, my si to nabušíme, to bude úplně šílené. Defense, wound. Web. Tyjo, web by taky možná nebyl špatný, ale já tím to nechám takhle. Že se jednotka nebude hýbat. A jo, já si to dám. A víte, proč si to dám? Protože mám tu artilerii. A ta dokáže s tím hodně dobře pracovat. Si myslím. Hele, máme velký, máme goblins. Dobře. Dobře, takže víme, že teda. Tady nebudeme moc střílet, to znamená, tady jdeš ty. Tak, máme tebe, jo, ty to tady asi můžeš lídat v tom lese. Ty půjdeš nahoru, teď jeden katapult, druhý katapult a další vlci. Takže máme velký katapulty. Ready, confirm. Ok, goblini, gobos archers, trollové. Trollové budou nepříjemní, riders budou asi taky nepříjemní. Bacha. Tyjo, dobré, opatrně s tím. Ale to je v klidu, a víte proč? Protože tohle se to vychcípá celé. Blbě, samozřejmě. Dobře, to si nechám. Ještě jedno kolo. Tak, přesně tak, protože teď... Dwarf pistol, prás. Prás. Takže tenhle to nedočaržuje. Myslím si, že to netrefím, kurně. Potracení, trollové. Tak. Trollové minus. Tíhle chcou chargeovat, takže my se potřebujeme stáhnout. Ale to počká, protože já můžu tak... Tak, to je chargeem prostě já, bude klid. No a vy... Tak, pěkně. Vy nenačaržujete ani prdlajs. Vy načaržujete gobliny. O,
Nikdo další nechargeuje nic. Tak, ty zůstaneš tady. Jo, oni se sice nemůžou hýbat. Tak, potřebujeme rozmlátit. Umřel někdo? Neumřel. Tak se to prásk. Dobře, chtípa to. Takže... Prásk, máme dvorf pistol. To tady docela jako kutíme. Tak, to jsme smahli. A, to jsme se smažili úplně krásně. Tak. A, sakra. Tak, tady potřebujeme tady vysekat se odsaď. Ten troll chcípne, to je jasný. 12 hitů. A goblini by taky mohli vychcípat. To není dobrý. Ještě jsme to savely, takže jsme neumřeli. Goblini zdrhaj. Jo, oni nemohli hodit nic. Tak, tady. Ty do charge. Ty chargeuješ. Já skipnu. Počkej, ne. Sakra. Prkno, dobré, tak nic. Sestřel tohodle. Tak, troll down. Já jsem myslel, že to... já jsem myslel, že oni chargenou dřív než já. To nevadí. Tak nic, tak nic. Životy máme, takže jsme v pohodě. Takže možná mi akorát umřou nějací čoklíci, no. Ale máme bonus za charge, máme 12 útoků. Oni mají dvojkový skill, to by nemuseli a hlavně jich neutočí moc. Čtyřkový. Má, stejně mi umřeli dva vlci, dobré, ale tak to stačí. Pět, za ní tu pětku hodí, chápeš to? Zbytečně mi tady vychcípali vlci, kurník. Zbytečně, mě by zajímalo, jestli se dá nějak odpoutat. Mě by zajímalo, jestli se dá nějak odpoutat do toho fajtu, nebo nedá. Dobrý jsou tři všichni, dostali tam dva. Blbě, že furt ti dva dokážou zabít jako vlky, že? No nic, vlci budou se muset dolečit. A oni se léčí 3 až 4, takže teoreticky se mohli vylečit do fullu. Teoreticky. Ale máme hlavně ty levely, máme jako docela dost věcí a máme levely, což je super. Tak. 3 až 4, takže ten se dolečí určitě. Tady vy si vemte prachy. Wounds. No, a to je otázka. Chceme Disciple? Ne, my vždycky pásneme ten test, my akorát se budeme rozpadat. Takže bereme prostě Wound, no. Jsem zrovna jako nechtěl úplně.
Tak, jednotka size, můžeme mít dalších 5. Proč ne, tyjo. 29 jich je, takže to můžeme dolečit. Tady, skill, anebo wound. Dobré, vezmem wound. Jako skill 5 je dobrý. Skill 5 už je hodně dobrý. Tak, tady bychom potřebovali ranged attack, wound, reroll 1, ranged attack. Jestli reroll nebo útok navíc, to já si myslím, že je lepší útok navíc. Popravdě než reroll. Tak, tady, takže můžeme vzít a vzít prachy. Tady už máme, 20, už máme 29. Těch, počkej, tak to počkej, tak to já potřebuju, army view. Jo, to možná uděláme, ale máme, mrkejte na to, jako. Dalších 5 bude úplně kotel. Bude kotel kostlivců. Tak, jenomže tady podle mě jsou naši staří známí dobří Nemesis orci. Hele, tohle by mohla být dobrá mapa pro nás. Tady je řeka, nevím, co to je, to asi ne, aha, to není terén, dobré, to nevadí. Takže počkej. A teď je otázka, kde oni budou, že? Protože jestli budou tady... Zkusíme se držet co nejvíc, maximálně co obětujeme. Dobrý, hele, tady jsou goblíni, OK, goblíni, tak to zvládnem. To dáme. Activate. Kolik to má? Skill 3. My máme skill 3. Má to power 4, my máme power 3. Uf. To ten čerio tady může být rychle, takže ho zkusíme jako rozseknout. Dobře. Goblin mobí, to je v klidu. Si zabijem ten chariot. Jo, tady je mrtvé, nice! Tak, tímhle nedojdou. A to jsou Orc Warriors, to je též v pohodě. Víte co? To je this turn. Hele, tak zrušíme ty Warriors, ať se nehybou. On to šestkou se... To je... On to šestkou sejvne. Až to? Dobré. Tři mrtví, krásné. Teďko nic nečaržne. To se zkusíme jednoho odlákat. To se mi vůbec nelíbí, popravdě. Tak, dobrý. Charge. Ne, jak to, že ten Uber tady charge? To ne, on se sem dostal. Doha je. Dobré, no tak nic. To není dobrý. To vůbec není dobrý, kurník. Skip charges. A tohle potřebuji rozsekat.
Stáhli to tady, střílej to tady. Tak, potřebujeme ty goblíny tady sesekat. Dobré. Hele, v klidu, to můžeme... To je v pohodě. Blbý je, že teďko tady ten las nic neuvidí. Dobře, tak s tím ještě počkáme. Ne, tak ti... A, sakra, dobré. Tak dobrý, jsme pryč. Počkej, on mě zablokoval? Jo, a teďko já se dokážu dostat tady. Ah, dobrý, takže to můžeme aspoň hodit tady. Důležité je pro nás házet, střílet, dělat něco. Tak, super, OK, ti jdou tady a ty můžeš zjít, dotočit se, naběhnout sem a na... počkej. Míň. Tak, krása, to znamená, ty vezmeš bambitky. Prásk, prásk. A jeden mrtvej. Vezmeš tohle, prásk, prásk. Tři mrtví, jo, to jsou jenom warriors. To je v pohodě. Tak, tady můžeme dát activate, to znamená Rise Dead. Hit, bohužel. Aha, 4 mrtví normálně. OK, 3 jsme trefili. A jeden se... kdybychom měli celých 15. Já teď jenom potřebuju... Dobře, já se tady dokážu... Tohle tady musíme ochránit. Tady na nás nedokáže teď chargenout, v podstatě. Chargenem, proč ne? No to určitě ne. To taky určitě ne. Tak, tady ty potřebujeme přibrzdit. Dobré, tady tohle zvládneme rozsekat. Úplně v klidu. Tak, dan. OK, tady jsou další gobos. Tef. V pohodě. Já jenom potřebuji, ať mi nečaržnou dozadu, že jo? Tak, dobrý. Mě teďko chargenou tohle, takže já se potřebuju odsaď vymotat. Tihle by neměli být schopni na mě chargenout. Tak, tyhle jsou, jo, takže my letíme zpátky. Protože prostě máme čas. A já chargenu ty gobos. Tak, rozbíj to.
Tak jo, super, tohle by mělo zdrhnout. Bohužel nemůžeme nic zapnout, což je jako smutné. A tak pojďme hitovat, dobra. A tři řady! A John, ten trefil 4, to je OK, takže stejně... oni jsou strašně dobří na morálku, tady tyhle potvory, protože... prostě oni nechcípají tak moc. Tak, 12. Dobré, není špatné. To vychcípalo. Dva, takže mi dva umřeli, ale to je dobré, to je v klidu, to furt ta první linea může, a oni zdrhají. Nice. Takže já můžu vzít a chargenout tohle, tohle. Tak, tak. Charge. Tady ty dělá nic nedělají, ale to nevadí. Teď tady ty dělá nic nedělají, tak, ten to tady zablokoval úplně krásně. Tak, co ten, kolik má života, ještě 4, Dobré, 3. Jau, 2 jenom. A 7, je to špatný, tohle je špatenka, to je potřeba dostat ty vlky. A nebo možná teoreticky ještě i to letadlo by pomohlo. Tak, co tady? Tak to bylo hodně dobré, to jsme hodně dobře vysejmovali a teď tady vychcípali a zdrhnou. Goblini nemají šanci to udržet. No jasně, dějte se na to, jak zdrhají krásně. Nice! Tak, roll 2, to je šefko. Tento tam látí. Vrtulník, 4 trefil. Tento tam látí. Dobře, 2. Save jsme oba, pecka. A kluci vlkovští, 12 útoků. To taky zdrhne 100%, to už jako... No, dějte se, jak je to všecko na útěku. OK, tak, tohle je trošku problém, ale to nevadí. Tak, Jo, charge, to jo, skipnem, to nechcem. Tak, ten se tady hýbe, výborně. Ne, to tam netrefí. Do prkna, dobré, tak to tady klidně nech. A nepřekáže. Ach jo. Doufám, že to čaržnem. Třeba tebe, chvilku. Bum. Ajaj. Cipni. Postupně. Otázka, jestli zabijem toho obra, kolik máš? Až máš 4 životy. Dobrá, ale trefil se jenom jednou. Já stejně mám pětkový save a netrefím tohy. Dobře, 1-1. Takže je to draw. OK. Charge. Tak. OK, dočargeuj tohle, ať tady nepřekážíš.
Pum, no konečně, prásk. A čtyři mrtví. Tak, střílej. Na dva plus. No, dva mrtví. Střílej. Tak tohle se jim všecko, dobře, to nevadí. No, jsme zranění, nejsme, dobré. Já vím, že tady teďko neprojdu. Tak. Tak, tohle musíme vymlátit. A my teď máme aspoň jeden bonus, protože jsme mu čarži do boku, takže teď mi potřebujeme trnout aspoň jeden život, aby to bylo zase draw. Tohle nebylo špatný počet boku. Dobře, takže je to draw, a jestli vlci mu dokážou trhnout jeden život? Což trhli a zabili ho? Nice. A tím pádem já nemusím čekat, já nemusím chargeovat tam ty chlapce, takže teď máme všecko možné a můžeme to rozstřílet. Jež, ale ještě jeden vlk umřel. Nebylo dobré, proč jsem to doháněl vůbec. Tak, super, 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 super. A my jsme to dali! My jsme to dali, jo! Dobré, a co jakoby je za odměnu za zabití tady hydrláku, kurník? Vlci, vlky asi nechám, to jako v pohodě. Tam je důležité, že jich je těch 6. A tady to asi taky můžem nechat. Takže bereme prachy. Potřebuju prachy na nějakou pěchotu. Au, akt 2, akt 2, akt 2. Yes, pojď. Tak. Teď to tady bude odbržku, to už úplně vidím. Takže tady máme toto, tady máme elitní kombat, léčení, elitní kombat. Tady můžeme jít, ne všude, jenom jeden elitní kombat. Tady pak máme možnost, to už nemá si šurikení. Hele, zkusíme event. Zkusíme event. Kombaty teď máme dobrý, tak zkusíme event. Elf, ne, nemám rád elfy. Proč elf, proč? Okay. Ale tady není moc dobrý deploy, takže já mám také podezření, že elfové budou stát tady. My půjdeme tady. Tady. To znamená, že to předěláme. Ty půjdeš takto. Takto, vlkosí a vlkosí. Ready, tady nic není, to je dobré. Balistus, sakra, tak to není dobré. To není dobré. Jak to máš života, 5 hundů. Co je tohle, Vapor Masters. Dobré, já potřebuji to vypadnout nahoru. Počkej, to jsou City Guard. Jo, takže to jsou hybridní jednotky. Zap to! Yes! Nejlepší je, že to nestihlo jako ani zastřelit si. Tak, dobré. Ale sakra. No to není dobré. Ty to úplně, tak ti to teda úplně vyhladím. Vlky se nedá oživovat, jo. Tak, oni dokážou mít charge, no nedokážou, nice. Tak. Nic. Usmaže, dobrý, dva minus. Nice. Mluví, že ten vlci, že ty vlci jsou jako knedlí, že? Jako asi můžu klidně obětovat vlky, že to přežijem.
City Garda se mi vůbec nelíbí. Dobré, to je v klidu, my můžeme mít ty savey, takže to je v pohodě. Co dělá tenhle? Defense mají furt stejný, takže... Jo, počkej, první vyleď se. Vyleď se a navíc ti to dá možnost rerollovat. Jo, počkej, aha, takže já tady nemůžu střílet, ale dobré, tak ten na... Ta schopnost je jedna, chápu. Tyjo, ten byl chcíplej, jo. Tak ten je hodně chcíplej. Chlapci, vy ale umíráte. To není, to je jako dobrý z vaší strany. Ne, on mě zablokoval. Zdechni. Ty, o ne, on to savenul. On to savenul všecko. Já se ani neotočím. Ty kráso, takže já se neotočím, to není dobře. Navíc jsem to úplně vyzmastil. Dobré no. Tak tady to je blbý. Je to skvěle, si chceme jako chargeovat, že? Možná jo. Jdeme do flanku. Tady nemůžem, dobře no, tak nic. Dobré, to je v pohodě. 4 save. Matematicky jsem měl savenout 3. Aspoň. Tak, potřebujeme se dostat tamhle. Krásk. Dobře. Krás. Ty jo, to jsou savey. Proč já neházím čtyřkové, matematický. No prkvančit, no tak jo, to jsem zvědavý, jak to dopadne. OK, od zich cipaj. No, dobře, dali jsme to, nezdrhli jsme. To by bylo super, kdybys něco trefil, jako. Má čtyřkový defense, dobře, 3 mrtví. Save, chcípneš? Kolik musíš hodit na morálku? 6. Yes, zdrej! No, přesně tak, zdrej, máš na to. Tak, super, to znamená... Skip charge. Confirm. My musíme naběhnout, jasně, dobré, to je v pohodě. Máme nějaké roly, a teď je otázka. Potom já nemůžu střílet, to znamená... Já
Já budu střílet tady prostě všema, co můžu. No! Tomu se říká krásné. Takže my to otočíme a valíme tady. A dáme krásně prsk. No, tak. A prsk. Blbě, že mi možná vytřípnou ty věci. Ale já mám ještě tady... Dobrá, tak nevím, jsem myslel, že ty vlky zachráním. Zachráním leda prd. A tak já to teď můžu načaržovat, že? A, dokud ani nemusím. Pecka. Jako vlci byli vybití, no, tam to není úplně dobré. Tak, ale bohužel máme level upy, takže ideálně abych si dal teď doplňování životů, že jo. Yes, takže my chceme tohle. Protože mám 50% navíc, takže to je 4 až 5. Uj, dobře. Tady chceme úplně to stejné. Tak, 4 až 5. No, je to takové jako... Wound, ranged attack, určitě ranged attack. Prachy. Ranged attack, určitě ranged attack. Prachy. Thunderer. Ten no. Zem prachy, nebo se radši vylečíme? Radši se vylečíme. Nebudem riskovat. Tady jsme v pohodě, takže já si myslím, že můžeme vzít prachy. Jo, chceme prachy, já totiž potřebuju velice brzo našetřit na nějakou jednu. Hele. Nějaký opadlý kouzelník byl spatřen, no tak jdeme po něm hledat. To znamená bitva. Ok. Začínám být doma, tohle to už jsme bojovali, ale. Tady tohle máme nacvičený. Dobré, tady jsou všichni tady, to je tohle. Wizard, jo? Griffon Wizard? On má 3 wundy. Wow. Okay. Tak tohle není vůbec dobrý. Pět defense, 4 skill. Smaží mě tady dobře. To není úplně košer. Nedostanou se ke mně, což je fajn. Tak, výborně, ale tenhle chcípnul krásně. Začni to sesekávat. Hmm.
Tak, už jsme na tom. Round 2. Charge určitě ne, děkuji. Jasně. Ne, já nechci, ať mě načaržuje, takže... Ale sakra, ale jo, tak to je dobrý, ten je úplně mimo. Dobré. Done. Hoď to. A hoď to sem. Dobře. Tak, super, tohle zdrhá, to je mi jedno, takže to nebude stříct, to nebude nic dělat. Done. Tak, tohle víme, že načaržuje, takže to prostě pak půjdeme vymlátit. Proč je dvě jedničky? Kdo to vymyslel? Tam mám ty vidoly. Bude 2 minus, ok, to funguje, může být. Charge. Tak, ten chargeuje sem. Tak, ten ty chargeovat nebudeš. Tak, tam nemůžeš, takže to je jedno. Ježíšmarja, zase? Jak se stalo? Jak se stalo, že kurník... Tenhle to přežil. To mě tak jako rozčiluje. Zapte to. No, teď jsou vyhlazení, OK. Tak, zase mi vystřípají čukly. Tak, dolečujem. Tak, nebo budou mega charge. Blbý je, že ovšem tady měl zvyšti pár má čuklíků. A, dobré, jeden osmé cekví. OK. Fufu, no, bohužel. Ne, jeden vlk žije, dobré. Jeden vlk žije a zdrhlí. Já bych byl radši, kdyby zdrhlí, protože já aspoň nechcípli. Charge. Confirm. Charge. Jste totálně v sandvičování. Nic si tam zapnu, kdo ví co. Activate unit, stejně nic nemám, takže to je jedno. Ne, no, tak to je prostě to, že ten vlk cípnul. Prostě chcípnul. Já mám také podezření, jestli oni vůbec dostávají zkušenosti, když... Ale to je naštěstí všechno předu. Jestli oni dostávají zkušenosti, když můžu, já se musím podívat. Ti vlci by měli mít stejně zkušenosti. Tak.
Ale pokud dostáváš zkušenosti, i když umřou, tak jako v podstatě mi to je jedno, že umřeš. Tak, hit. No, to už zdržne, to už jako morálkově nemůžu ustát, tyjo, si myslím. No. Divine favor, to není co je. Jo, dostáváš zkušenosti, když chcípaj, tak to je dobrý. Tak to je v pohodě. Takže, doplníme voky. Vezmem prachy. Level, reroll jednoho ranged útoku. Nebo wound. Hele, dáme si wound. Ty woundy, sice my jsme jako na tom dobře. Ale nebudem to prudit. Plus jeden útok? Plus jeden skill. Hele, plus jeden útok, to by mohlo být dobrý. Level up. Unit size. Ne, potřebujeme skill. To je hrozné, jak se to netrefuje. 6. Zase pět. Dobré, doplníme to, ať jsme na fullu, protože to se nemůže se z toho zbavit. Spell attack, anebo wound. Dám si spell attack, ale potřebuji nějaký spell, který bude dávat ten damage. Potřebuji nějaký damageovací spell, zatím nemám ani jeden. Hele, ale teďku mám. Plus 2 skill? OK, počkej, to moje teďku bude jako úplný satan, ne? Ono má skill 5. No a skill 5, power sice jenom 3, ale má defense 5 a 5 života. Docela dobrý. Ale akorát bychom potřebovali nějaký damageovací skill, no. Tak, teď můžeme jít tady. Potřebuji si koupit ještě aspoň jednu pěchotu, nějakou jako heavy pěchotu. Klidně, nebo i ty kosti, co ani nejsou špatní, to je nějaká díra. Jo, ale díra to znamená, že já tady můžu úplně v klidu přes to střílet bez tak. Dobrý, tady jsou Imperial Halberds, to zvládnem. Jasně, on bude střílet. Ale my to všecko savenem. Food Knights. Víš co? Zastav tady ty jedny. Tak, to je v pohodě. Tak, my máme hromadu rolů. To je jako úplně... Sekáme ty Halberds, to jsou 4 mrtví. Takticky ustoupíme. Ten. Tak já potřebuju, ať mě ten Halberd nechá na pokoji, že jo? No, ty jsem dal 2 jedničky, super, ty. No, 4 další Halberd mrtví. Krása. Tohle bude dáno. Tak.
potřebuji otočit. Takže když to dám takhle, ne, to vám neprojdu. 15, jo, projdu. Ten, že tam nechci, protože, jo, protože tam budeme v dosahu jeho charge. Já nechci být v dosahu jeho charge. Já si chci pojít, jestli já nebudu mít charge, no líp. Tak, pecka. No, dobré, čaržujeme ty halberty. Protože čaržujeme z boku, tak jsme v klidu. Confirm. Nic nepotřebujeme. Chtělo by to nějakou... Cavalerus. Jeden save, 3+, pecka. Tak, tady máme pětkový defense, čtyřkový skill, takže my musíme ty knighty začít jakkoliv feedovat, chcete říct. Dobře, to není problém. Krás. Sakrát, ty otočil, to není dobře. Ne, zase jedna, jak jedna? Och jo. Tref se, prosím, výborně, dva mrtví, pecka. Tak, tyhle zdrží, jo. Tak. Tohle na to kašlem. Zabijem si aj ty, prás. Je jenom jednoho? Jaj. Škoda. Bohužel teď pojedu ještě můžu jít s tebou, že jo? To znamená, my si můžeme aktivovat hromadu. Měl možná udělat předtím, protože by se mi to neto. To nechám takhle. Víš co, já to nechám takhle. Je to klidně načaržuj, pokud budeš moc. Tak, vlci 12. Dobře, 9 hitů. Dva jenom savely, takže jsou všichni minus. Nic se netrefili, takže Helbert jsou minus. Super, a já budu moc chargenout crossbowmeny. To je dobrý. Tak, crossbowmeny. Ty neděláš nic. Kurňo, ne, oni to dokážou ne, to ne. Oni to dokážou chargenout tady. Jak, tak jak jsem to vymanévroval do prkna? Tady to je problém. No já můžu vzít a obětovat ty vlky, že? Zase dvě jedničky. Další dva. Tady jsou jenom čtyři knighti. Teoreticky, co nám měli to. Dobře, aktivovat. To až potom. Done. Ti dám. Krásně. Ha! Tak, tu jdeme fightit, takže jdeme tady, ty jako skill 5, power 3, to není špatné, jenom tu defend. Takže, pěkně. Fail, pecka. Jeden minus. Defense, no, tak to má vypadat. Roll. Oh, ne, dobré, ale jo. Hodíš morálku? Hodil, sakra, škoda. To nevadí, teď tam můžeme oživit kostlice. Roll hit.
Tak, tady to všecko vychcípalo krásné. Se může jednou hitnout a já to savenu na čtyřku. Mám to. Teď je otázka, co tady budem jako vymyšlet. No, ty bláho, to je dobře. No, dobrý. Já bych teď... Jo, failnu jsem, pecka! A víte proč? Protože teďko já můžu do ní střílet úplně krásně. Nemusím nic řešit, mám tady prostě hromadu artilerie. OK, čaržní to. Proč ne? Je to čaržné, že artilerie to tady může rozsekávat. No, jim to nikdo ještě nevědět po těch čoklech. Takže úplná hračka. Tady pět mrtvých. Dva mrtví. Poživíme si kostlivce. Podíváme se, nikdo nic nečaržne. Tak. Je, on to savne. Podat si kostlivci, no. Ale dobré, tady to nechci. Tak, jo, to jsou Helbers, to jsou Spears, ale oni mají jenom skill 3, tak to je dobré ještě. Ale mají defense 4, no. Ah, bohužel jste to ne... Už sakra, tak nic. Ten šéfko není špatný v té helikoptéře, ale jinak je to docela smutný. Victory, OK. Jo, jinak to nemá zas takovej efekt, si myslím. Tak, levely nejsou, takže tady to asi zvládnem, tyjo, bez čoklu, takže bereme prachy, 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 prachy. No. Protože teď máme obchod, tak se podíváme, co můžeme koupit. Můžeme Archers, ale ne, já potřebuji tohle. Jo, počkej, ale aha, on teď půjde z, Necromant půjde s Leechguardou a my ty Spearmeni. Takže my jsme teď dostali Spearmeny. Jasně, no počkej, já to tady můžem teda. Defense, Discipline, Power a Defense. OK, tak půjdeme tohle. Power a Defense. Skeleton Spear, Banner, Fail Discipline, Attack, jeden útok navíc, Charge Bonus, a ty mi nechce, teď je otázka, my nechceme moc chargeovat s těma skeletonama. Protože to je jako hromada útoku navíc, že jo? Engineer, Power, Reroll Misses Attacks. OK, může být. Může být. A teď buď 50, anebo chceme dát banner. Když budeme chargeovat, tak budeme mít bonus. Ne, dáme si banner. Tak, teď jsme se nabufovali úplně šíleně, ale máme nové gardy. Jo, máme nové gardy normálně. Kolik oni mají útok? Oni nemají ten, oni nemají podle mě... Oni nemají možná dva útoky. Takže to je zbytečný je nechávat. Necháme to tady po pěti, ať je to manevrovatelný. Tady máme velký blob kostlivců, který se může použít jako po nějak hybat. Ti Direwolfové, těch 6 je OK, ten zbytek už je potom moc velký. No. Ideálně těch 6, protože tam máte největší útok. Tak jo, dámy a pánové, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.